Vítejte u dnešních zpráv. Dnes se dozvíte novinky z galaxie. Týkající se důležitých věcí, například císaře Alastora a jeho zla. A nyní se přesuneme do arény, kde Alastor pořádá zápasy na život a na smrt. Vidíme se na nesmyslných zápasech. Každoročně tu už zemřou stovky lidí, kteří se nezaslouží být na sklonu života divadlem pro druhé. Vidíte, takováto smrt by se nestala za králem Molterna. Ani s přírodou to není tak jednoduché. Několik měsíců určitě prší. Již 18 dní nás ohrožují povodně. Teď se podíváme do Alastorie, kde voda vystoupala do výšky až 9 metrů. Povodně se tu objevují každým rokem, ale dnes je to rekord. Jak jste se připravili? Nekoupil jsem zásobu jídla, ale takovou povodeň jsem nečekal. Tak to vidíte, taková krutovláda ničí lidstvo i přírodu. No a ze záplav se přesuneme k našemu našemu spravedlivému králi Molternu. Vyskytujeme se na utajeném místě s naším králem. Jaký máte názor na nynější situace? Nynější situace je naprosto příšerná. Císař je zlý, hnusný a smrdí. Proto musíme nastolit znovu mír v galaxii. Pojďte bojovat proti císaři. Děkujeme vám za názor a my se s vámi loučíme. Na shledanou. Za to vše může císař a jeho vláda. Kdyby panoval... Kdyby panoval Molter a demokracie, vše by bylo lepší a jednodušší. S tímto končíme zprávy. Neváhejte a přidejte se k nám. Smrt rebeli! Zahlas se! A takhle to dopadne se všema rebelama! Bez výjimky!